nezvedat, vole. Ale to je v pohodě, no. Kdo počítá, vole, ten se přepočítá, jak se říká. Ne, ono se to horší, takže v pohodě. Jo, ještě rovně. Je to o tom, že prostě to přední kolo nesmíš nechat někam zdrhnout moc. Jako třeba tady. Tam byl vyjetej bok od traktoru úplně do stračky, nebo od nějakého lakatoše. No jo. To je taková barva, vidíte, vole, divná. A když se do toho vystrali krávy, vole, do té vody. No, dobrý. To je bacha loužička taková trošku. Ale tohle mě nevadí, jako rozhodně mi to vadí méně než mokrá tráva. Bo. Hlavně máš furt nějakou jistotu, aspoň když to někam klouzne, že se to chytne. Na té trávě, když se to klouzne, tak už prostě letíš někam. Jo, vole. Výborný, vole. To tancuje, vole. No, já se na to úplně nechci spolíhat. Jo, jako ono, když se některý kousek bude poměklej, vole, a když si pojedeš, vole, tu svou, je to pevný, nebudeš se soustředit a seš tam. Tady přebrodíme cestu. Dobrý. Tam mám na dobíjení připojení. A ono to zároveň ukazuje i... Ono to zároveň ukazuje... Ono to zároveň ukazuje i stav baterky, víš? Jo. No, to ukazuje i stav baterky právě, no. Jo. Předeček uskočil. No, když se rozlecuje dojebám. Jej. Zlezlo. Nejhorší, no, když je to prostě skloněný, vole, na téhle srágoře. A ty naše gumy se prostě nechnou za hrany. To má ani hovno, to boční vedení, no. A musím mírnit vulgarizmy, protože v tom minulém videu tam jsem pičoval. Až moc, no. No, říkal, ty vole, byl zase, vole, rozblbnutý a lítalo tam jedno vole, zprostý slovíčko za druhým. Počkej, ale to jsem měl teda odbočit tady někde. Jo. Tady jsme byli, tady jsme možná vyjížděli, si myslím. No, myslíš, že ne? Jo. To pak skokánky, vole, ale nedrží. Jo.
tam projedem takový hovná od tady. Krtinec, ale bacha krtinec. Bacha krtinec, jo. Můžeme ještě rovně, nebo jsme mohli doleva, tak no to snad ne. To já doufám, že byste viděl. Hoši, tak v tomhle si tady jako chceš sedět, jo? Tam mi to pěkně omlátilo nohu, vole. Ops. No, tak je to. Pičo, bez driftingu, vole. Přidáš, vole, to jenom prdel někam letí, vole, vůbec nepřidá. Jo. Jo, taky nebo. Jo, nevím, ale minimálně mám vodu v botě. Už docela dost. Neutrhal, ne? Přidáš váhu, hop, tam hop se. Právě, že chceš, ale. Máš měl váhu na předku, jo. Na tyhle hrany. Na ty hrany, které nemají hrany, myslíš? Jako na jednu stranu mi to trochu jde tu prdel cuknout, ale na druhou ani hovno. Michale, bacha, jo? Nezastavovat. Aha, měl jsem si tam kurva nechat. Nezastavovat, no jasně, nech si třeba zdechnout tu motorku. Je to tady trošku nachcaný. To prdělá, tam dám dvojku a zdechne mi to a zrovna v těch sračkách. No jo, tak je to trošku mokrý. Jo, tak se nebudrá. Stůj hlavně teď, vole, no, než to na mě naházíš, vole. Ještě, že jsem byl tak daleko, ty vole. Jako lítá za tebou tak 3-4 metry, no. No tak to jde za tebou. No, tak tady to není úplně zrovna dobrý koryto, který jsem si vybral. Jo, jenže já se nerozjedu. Já si myslím, že já se nerozjedu. Ale jo. Ne. No, tak jsem se rozjel, ale dokola. Po klacku už pak. Já tam měl roztočenou dvojku, jak jsem najel na ty klacky, tak se mi to po nich svezlo. Dobrý? Jo, ale já s sebou lezu klacek, jo.
Jo, to vidím, ale já teď nemám jak postavit motorku. Jo, dobrý, on tak. Nebylo zase tak hrozně. No, po obědě hnedka nádherný. A já se tam jdu podívat. No ne, není to tak hrozný. To v pohodě. Ale dobrý. Není to ostrý, ale tady to nikam nevede. Nebo to vypadá, že to nikam ne. Vede to do mokra. To je nejhorší, že tady se neotočí. Počkej, vole, hlavně s klidem, jo, ne, že to tady jenom mě pustí všechno. No už to lítá, co peřima. A kam pak? A končíš, viď? Nebo ne? Tam se to láme? Víš, že čím vejš vyjedeš, tím z větší vejšky budeš padat. Jenom to otočit, vole. No nic, já se jdu koukat blíž, ale nahoru nejdu, to je úplně zbytečný. No. Ty vole, tady je zrovna odtok, vole, ty se z tomu vyhnul a já přes to pojedu, vole. A ještě tam jsou větve v tom. Hergoten, vole. Ale jo, dobrý. No, když ne, tak vole, tady odsud asi už se nedostaneme. No, neříkej, že to není ono. Ale tam nebyla cesta takhle pěkná, nebo jo? Michale, tak teď mě úplně roztento, já si říkám, že to projedu tou drážkou. To nemůže být tak hrozný, vole, ne? No, to byl gejzír do konce, vole. No jo, tak dvakrát dneska už, no. Co naděláš? Já už jsem neměl kam dát nohu. Ale bylo to jako, ježišmarja, holka. Kdo tě zasral takhle? To já jsem v tom byl, vole, já v tom byl utopený docela hluboko. No. Ty vole, to si jede kam chce. A do téhle louže jsem fakt nechtěl, vole. Protože potřebuješ přidat, aby se z toho dostal, ale ono to hnedka začne někam mizet.
Bacha, je to hlubší, než jsem čekal. Dobrý, držím se, stojím. Už málem nestojím. Stojím na tom vykroucený jako kokot. Ty vole, kdo by... Jo. Je to o hvězdách. Jo, vole. Ty pičo, vole. Tak teď to máš možná, ale já to teďka vůbec neřídil, jo. Teď si to jelo svým životem v tom korytu. Je. Dobrý. Prdel dozadu a gasný. Je. Je to pajáda, lehnout si na záda. Já chci na druhou. Tak kousek od tebe. Sleduju tě. Ano. Proletět ho. No, přesně tady proto. Jo, tak to nevypadá dobře. No je, no tak počkej, tam ani nejedu. No je. No. Tamhle. Dobře, jdeme, no. Vidím v sobě. Takhle, dobrý, jedu. A pojedu mimo, točím tě, kurva! To mám za to, že ho točím, ty vole. Podu prdele. Podívej se na mě, ty vole. Ty vole. Já jsem se vyhejbal, ty vole. Ty doprava a doleva. No. Takže otočka, no. Takže dolů. Dobrý. Ach jo. Dobře, tak otečka rovnou, OK. To je šel spadl z toho hajzlu. No, jsi vinen.
opravdu větší sračky než tohleto. A je tam! No prdele. Takže zvedne to nebo mám vysedat? Ne. Odpadlo mi to. Nebyl mě na blásku, který je strach. Což mě napadeš. Ty vole, natvrdo. Ale to bylo... Kámo, zase takový naházky. Ale nejde. Stáčí doprava, jo, ono to jde všemi směry, ale to vypadá dobře. Jíž! Ano, ty vole! Vole! Hnedka ztratil, záběr nevím. Tady já ho zabiju, ty vole. Oh shit, ty vole. Oh shit. Ty vole, a já jenom jdu před ním, počkej, nedávej plný plyn, tě nenahodíš, vole. Ježiš, no tak to vůbec, ty vole, co to zase tady dělá, ty vole, pryčky, tady to je rozbahněný od prasta, ty vole. No ještě mají tady postup, tady krmě mám, neříkám nic, no, to je právě ty vole, ty to jedeš tady, ty vole. Já si připadám jak debil na tom, ty vole, ty. No tak, ale, no to člověk to brzo přijede, že už to přišlo. No, tak to je všechno, no jasně. Jo. Taky se snažím jako ulehčit, ale...
to třeba vypadává. Takže zbytečně. Opa. Tak jo, no. Protože mu zahazuješ potom, ale tak jako na dohled. Dobrý, ne, jakože to bylo ostrý. To trhá hadry potom. Tak teď jsem měl pomalu za ním. Ty vole, no dobrý, jasně. Mám tě daleko. Ať lepší. Tam ano, určitě vlastně, no doma.